jsme na Praze 1 ve Vrchlických sadech. Momentálně máme celou noc Vrchlický sady kvůli tomu, že bohužel už nám tady pár bezdomovců umřelo a je potřeba kontrolovat, že se to nebude dále dít. Máme to speciální úkol. Dobrý večer, žijete, jste v pořádku? Haló, je pod tím někdo? No, tak vstáváme. Ukažte se mi. Chlape, vy nám tady umrznete. Tady nemůžete spát, to se musíte zbalit a jít někam jinam. Naděje, Hermes, spousta organizací je, co se tady o vás rádi postarají. Takže vzdyk, vstáváme, rozhejbat se, ať se prosproudí krev a zachrejte se. Momentálně jsme tady našli jednoho frajera, který to trošku přetáh s vínem. 2,75 nám nadejchal, takže jsme mu zavolili 150, odvezl na záchytku a tím pádem nám tady neumrzne. Kámo. Au. Já mám kam začal dlouho, abych vstal, jo, pojďte. Děkuji. Tak. Tak, pojďte. Já se znám všem, jo. Pohodě, vidím, že jsem na sledky, jo. Já se teda chytím. Já vím, zkušíme se stávají do tášky, co? Kde? Ne? Pojďte hodně s ním. Ale jsme ho nepořádali. Ok. Chci žuchavice? No, posaďte si. Já mám nějaký vidět, nějaký zase tady. Děkuji, Mario. Máš pak ještě nějaký?